Jako hlavně, jo, a to se nás chleba. Jo, ten to je hlta. Ten jede, ten jede. Vypij to. Vypij to. Martine, vypij to. Vypij to, on už to má, ten borec. Ten to vypil. Tady to vypadá skoro na vítěze. Pivo. Drž ho. Pivo. Pojď, Jirko. Tomáš, to pivo. Vyškrab ty misky. Rychle to dopíjo, Samozřejmě můžete si pak upravit zleva nebo jí, co jste kolem nebo tam se to zkrání, nebo rozhodíme to. Ale to na mě nemá. Co se mi taky stalo? Já vás prosím. Děkuji, to je asi nejtěžší. A ten, co tam se neprní, tak ten je úplně to, že poslí. To pivo vypij. Já si mě prvná kuchy. Jestli to mám jen jen to, ale... Takže na koláři to budeme taky, jo? Povídáš, že tebe polikáte. Tady? Co? Loni jste první. Tak to bych chtěl nějakou mimořádnou zemlou děky ještě k tomu přidat. Tak loni hrál první a tak vy to máte na cvičení. Tak to je paráda. Tak to je jeho.
Dnes to po vás se zajímá, co bych měl. A teda, to my ani nevíme, co se tam koupě dneska máme, že jo? A to se ti podržíme. Co se řekněte, nebo čím se živíte, tak snad není ani restaurace. To už nemusíš hodit. Tady, tím to. Živit jak restaurace. Jo, dobrý, no. A to je hlídej to. A teďka s tím moderátorem. Tak se zapni. Zapni a vyhodně ještě s tím. Takže to jsme velmi rádi, to tam na rámci pamětě. Takže to nás tam něco připomíná. A je také druhé místo. Sekání sektů a je vidět, že ti, co vyhrávají, tak je to zase tak vám přidává, aby zase zvítězili. Děkuji. No, tak si už nechci. Jo, tak to máš. Jo? Jaký mám toho straně? Že nás by vlastně za nejeden bude. Já udělám fotku tak nescelkovou, nebo... Jo. Tak se jenom má. Jo. Počí, počí, Jirko. To bylo hodno. Rodina, jo? Tak to je hodno. Vítejte hoře Slováci, kteří jsou tady, kteří jsou tady, takže díky Slováci, pozvedli jste to tady. Tak, vzpomínám ještě, že díky se všechno to tak je. Opravdu z Liberce. A jak jste se dozvěděl o nás? Jste tady na dovolené teď, na podzim, na Burčáky a na Kuzlo? Opravdu, a kde jste tady, Mikulové? Kde jsme, Romej? Kde jste, u koho jste? Máno, Perný. A u kého? Perné, u kého? Romej, já to nevím. To je takový složitý jmének. Nějaký penzion, vy na svý, jo? Takže jste tady ještě nikdy nebyla? Ne. Vůbec nikdy? A jak jste si troufla vychodit, taky soutěží, nebo? Tak já jí mám, je to tam, a ti chodí normálně věra, jak vy to děláte, máte ta sedicu v sobě, ne? Tak kolik platí, u kolik musíme pán? U tý nohy, víš? Opravdu, kolikrát, pětkrát za den jíte, nebo kolikrát? Podobá dieta, co vidíte u vody, no, podívejte se na ně, to je neskutečné. Opravdu, teda, tam je to na nohy. Tak chudá chlap, který vás první se živí, že jo? To říkám, že táta. Však chleba. Má na se stát. Už já myslím, že někdo našel, že jo? Živil a živil a živil. Tak jo. První cena, kde je výhra. Takže já povolím první, že je zrání zvolí. Ostatní, kdo je za lůžák, první, třetí, ta ženská hlas třetí.